Víme si, slyšíme si. Dobře, vítejte u naší první relací zrcadlení. Vítám tady našeho prvního hosta, kterým je Ďodík. Ďodíku, představ si. Dobrý den, já jsem Ďodík. Jo. Ďodík. Ďodík je veřejně známá osobnost na Slovensku. Jo. Lidi tě znají z vod internetu jako Ďodíka hasiče, dobrovolního, z vesnice Kendici. Ještě než začnem, si řeknem jako tři zásadní pravidla, které platí v naší relaci. První pravidlo zní, že jako podáváme kompletní informace, to v každém případě. Takhle, Ďodíku, já jsem slyšel, že jsi vydal jako knížku, že se snažíš vydat knížku, ale ještě než se k tomu dostanem, tak ti chci říct, že jako já mám východoslováky hodně rád, protože já mám koření ve Francii, má maminka je z Francie a vy východoslováci jako pijete hodně borovičku nebo slivovici, švestku, že jo? A to se ve Francii jako vůbec nepije. Ďodíku, jelikož čas nás tlačí, řekni nám něco o tvé knížce, co chystáš, co připravuješ, o co se snažíš. Nás to zajímá. Povídej. Takže bychom ti to tak vysvětlil. Připravím knížku, co se dá podporit, hej, bo nie peněží na to. Se dá podporit na stát ľabe, hej, tam se nie ľabe, ale se normálně podporují, hej, projekty také šumné. A já, jako jak robím knižku, co zbíral také slova naše východňarské šmačné, hej, že to dobrá věc je, bo keď príde Bratislavčan, hej, na východ, to ztracený, je vybobčený, hej. Všetky jsou vybobčené z toho, že co se tu děje, abo co, abo jak. No a príde do večerky v zapadňarně, ta se ještě pýta, že ta, dobrý deň, môžem vás poprosiť, nemáte dve vajíčka. Tak ti nikto neporozumí. To musíš, a keď sme slovník môj, to si veľa prečítaš a zistíš, že musíš povedať, nemáte chodem dva vajca, abo kero, abo co. Hej, to už zná. A to tá predavačka mu takoj mu donesie dva vajca. Takže dobrá vec to je. Ano, to je docela zajímavý. Teď ale, Ďodíku, teď začnu z ostra, jo, přitvrdím. Se tě chci zeptat, jako ty jsi člověk, který jako je muž činů, že jo? Ale co děláš jako ve volném čase? To by nás jako zajímalo. Tak já ve volném čase nejčastější tak kolo domu roboty robím, hej. Takže, když dá co treba, tak kolo domu, bo já jsem workaholic, hej, tak by som povedal, že keď nepijem, tak pracujem, hej. A co to jako konkrétně je, to bychom chtěli vědět. No to, co já znám, ta hráme v lese. Abo... A ještě? A ještě? Ta rubem drevo. A ještě? A ta pílim. Ještě? A míšám cement. A ještě? Ta orezujem konáčinu, abo co. Ještě? A už prestaň, že se bojím normálně. Dobře, kdybyste chtěli podpořit Ďodíkovu tvorbu, Ďodíkovu knížku, tak v popisku videa jako bude odkaz, to se objeví tady taky. Tak já se loučím, vážení diváci, tohleto byl Ďodík hasič Kendíc z vesnice Kendíce. Mějte se hezky, třesky, plesky u relace zrcadlení.